Strana 51, cvičení 4, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, k zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Jak pak zní slovní úloha? Jeden tréninkový okruh měří 12 kilometrů. Cyklista z Lichtenštejnska tento okruh při tréninku objel 4x, cyklista z Albánie okruh objel 6x a cyklista z Moldavska 8 krát tak, než se pustíme do počítání, určitě je potřeba si udělat krátký zápis. Takže okruh, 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 okruh měří 12 km. Tak. A jezdili tam cyklista z Lichtenštejnská, takže velké L jako Lichtensteinsko, tento okruh při tréninku objel čtyřikrát, takže čtyřikrát si zapíši. Tak, cyklista z Albánie, velké A. Kolikrát? Šestkrát. No a ještě cyklista z Moldavska, Moldavan, velké M. M a tento ujel osm krát. Tak, zjednodušili jsme slovní úlohu, vytvořili jsme zápis, potrhneme a jdeme počítat. Tak, za A, úloha A. Kolik kilometrů najezdil při tréninku cyklista z je, co to bylo? Jo, Lichtenštejnská. Mhm. tak. Jeden okruh 12 kilometrů a ten cyklista. Z Lichtensteinska ho objel 4x12x4, takže jdeme počítat. Tady rozdělíme na desítky a jednotky, takže 10x4, jednotky vynásobíme plus 2x4, rovná se 10x4, rovná se 40, plus 2x4, rovná se 8, 40 plus 8, rovná se 48. Počítal jsem dobře, když jsem vypočítal, že cyklista z Lichtensteinska najel při tréninku 48 km. Počítal. Výborně. Tak, Bčko. Tak, tady jsem zajel moc daleko. Kolik kilometrů najezdil při tréninku cyklista? Jo, tohle to je Albánie. Z Albánie. Takže 12, ten okruh se nezměnil a Albánec to objel 6 krát Tak, trošku zkrátím. Tohle už dokážeme. Hlavě to vypočítáme 10 x 6 rovná se 60, plus 2 x 6 rovná se 12, 60 plus 12 to rovná se 72. Tak, tohle bylo v hlavě vypočítané pro jistotu, čili ten albánec nakroužil 72 km na tom tréninkovém okruhu na svém kole. Máme to dobře, no a co kdybyste C vypočítali sami? Takže Moldavský závodník, okruh 12 km absolvoval 8 Takže počítejte. Desítky vynásobit, jednotky vynásobit, teď ty součty k sobě. Tohle plus tohle. No a výsledek máte? Já ještě chvíli počkám. Tak, dobrý. Je to tak? 96? Je to tak. Vím, že jste to vypočítali. Takže cyklista z Moldavska najezdil 96 km. No a co k tomu dál? No, my už jsme se seznámili s mnoha zeměmi, takže můžete vymyslet další závodníky a říkat si, kolikrát to objeli, počítat, jejich najeté kilometry a nebo určitě jezdíte s rodiči na kole a máte nějaký oblíbený okruh. Spočítejte, kolik ten okruh měří no a potom si můžete říct, kolik byste najeli, když byste ho objeli dvakrát, třikrát, čtyřikrát i vícekrát. Zkusíte to? Já myslím, že ano. Tak se do toho dejte.